Milé rybičky, vás bude hýčkat teplá ohřátá květnová voda, dá se říci. Ačkoliv z kraje měsíce tu máte ještě stagnaci, únavu nebo možné zdravotní problémy s přetížení. Čas můžete také velmi dobře využít k tomu, abyste se uzavřeli někam do své chýše a přemýšleli o životě. Vyplatí se to. Vyplatí se věnovat sami sobě, svému zdraví, čistě jen proto, že hned půlka měsíce a zejména jeho závěr vám přináší neskutečné šance vyplutí do nesmírně teploučkých vod nového léta. A to, co se vám může přihodit, může být až nezapomenutelné. Zejména v oblasti práce, zázemí, vysněných šťastných událostí, nebo tam, kde jste potřebovali vidět, že i takový úspěch je pro vás. A tak se skoro i vyplatí si takové situace do života přitáhnout, zkusit je, připravit se na ně, nakoupit si ty pomyslné losy a čekat na šťastná osudí. To je možná i ten skrytý vzkaz z toho unilého začátku května, který tu je, kdy je potřeba jednoduše z té stagnace nabrat síly a užít si tu stagnaci, využít ji pro klid, pro meditaci, pro dobré rozmýšlení. Prostě využijte tento čas k posílení sebe sama a svých záměrů takovými metodami, jaké jsou pro vás nejlepší. Můžete vymyslet svou budoucnost a můžete ji začít realizovat s tím, že opravdu ta další část května vám přináší už přesně ty šance, které jsou třeba. A takovou jedinečnou konstelaci je vážně hřích nevyužít. Čím vás tedy podpořit, milé ryby? Osmička poháru jako ta nejlepší možná informace pro vás. Zkuste tedy nad svým květnem přemýšlet tak, že se nebojíte poslechnout svou intuici, že se nebojíte do té doby naprosto neznámého, nebo že se nebojíte za sebou nechat to, co vás možná kdysi naplňovalo, ale možná už to nefunguje tak, jak má. Postava na kartě za sebou nechává slepého krtka. Tak ho tam nechte taky. Nechte tam třeba tu část osobnosti, která něco neviděla. A zahleďte se do neznáma. Možná nebylo potřeba nic vidět, možná nebylo potřeba nic pochopit. Teď máte šanci udělat za vším trošku tlustou čáru a zkusit něco úplně nově a jinak. Důraz je u této karty také na lunu, tedy možná na ten úplňkový čas, který vám může přinést kýžené. Nebo naopak, nečekané osvícení situací ve vašem životě. Tak mějte co nejlepší květen.